Filipu 1. Filip Knastík. Ozvěna. Volej, budem v televizi. Počkej, na to jsem tam budem vypadat v tričku? Počkej. Tak, dobré, tak. Jak tam vypadá, dobře? Jo, fajně. Dobře. Může být? Super, počkej, otočím, tak, tak. Tak, dobré. Dobré, dobré. Jak hodnotíš dnešní zápas? Já nevím, co mám říct. Jaký byl debit za palestinské háčky? No tak... Nemůžu se promyslet ještě. Jak bys hodnotil dnešní zápas? Dnešní zápas, první poločas hrozný, ale druhý poločas už to celkem aj šlo. Tak jak hodnotíš dnešní zápas? Tak... nejde, vole. Jak hodnotíš dnešní zápas? Počkej, já nevím, co, já si myslím v hlavě, co chci říct. Tak jak bys popsal inkasované góly? Počkej, já si musím vzpomenout. Necmíš mi tu, vole. Se mi to bude štát, jak slupáte deky, vole. První poločas se ani nepamatuju poradit. Co mám jako říct? Počkej, já si... Tak jak bys hodnotil dnešní zápas? Zruš to ještě rád. No, dneska jsem zrozuměl asi tak 20 minut před zápasem, že budu hrát, no. Takže to bylo takové nahonem, no. Hajda je trošku, no tak Hajda je... Dělá blbosti na tréninku, no a pak tak dopadá, že? To je celé, no. Tak z jakého důvodu nemohl Hajda nastoupit? Nemůže z toho důvodu, protože nemohl z toho důvodu, že má naražený bok, no. Na tréninku skáče na břevno a pak tak dopadá, že? Já se bude na mě dívat malý hnat, tak kuva, to je reklama, ne? Dneska to byl prý tvůj poslední zápas s Forsem, co je na to pravdě. Bohužel, no, je to tak, musím se oholit, odjíždím pryč a na týden, na dovolenou a bohužel se musím oholit, no. Jinak mě asi nepustí přes hranice, nebo nevím. Poslední otázka, jaká je tvá dnešní pozápasová regenerace? No, dnešní regenerace je zajímavá, jelikož mi teď volal otec, že budeme skládat uhlí, takže se na to velmi těším a vidím spoluhráče, který sedí na balkoně a jenom s nimi smějou, takže paráda, super, děkuju. Tak samozřejmě vždycky v pátek po tréninku, že jo, je vždycky hospoda, že, takže do hospody, do sněhulky. No a druhý den samozřejmě člověk stane, že, tak už se na to soustředí od rána nějak, připravuje se, že, věci, kopačky, jo, a takové ty. No a potom přijde sem, že, takže se rozběhá, což ani moc to nedělám, že jo, protože ta rychlost ani není. No a tak bych to asi tak zhodnotil, že to tak je a prostě potom ze sněhurky do Ačka, no tak to tak funguje. No ještě pochválím tebe,